Yeah. Represent, nigga. What is it for? I think It's not bad. it's not bad. Vítejte u nového videa. Dneska to bude vlog z pár dní tady mýho života v USA, protože si myslím, že budu dělat docela zajímavé věci. A teď právě jdeme z Crumble Cookies na fotbalový zápas. Téma je pyžamo, takže mám pyžamový kalhoty. Jdeme tam a užívejte. Keon Watley with the carry for the Wildcats. 3 yards. Nachos. Oh, there's so much. Hello, Anna. She's really nice. Her vlog is the best. She needs followers, please. Yeah, she's our number one influencer. Yeah, she will be if you help her, please. Přesně tak, přesně tak. Please. Budu ukazovat ID. Kalamazoo, I heard you. Salátek s cottage cheesem. Počka. Vypadá to krásně. Rajčátko, paprika, okurka, salát. Je 1 hodina. Teď jsem přišla z posilovny a umyla si vlasy a teď tady mám oběd. A Osmanka mi udělala sandwich, je tam nějaký maso a tlustý chleba a teď budu mít Zoom meeting s takovým elite programem, co prostě dělají všichni exchange studenti. Začíná to za 3 minuty, takže já si jdu jíst a u toho to zapnu. Takže je neděle a včera jsme teda byli na tom proslavu Obamový a Harris a my jsme tam jako jeli a mysleli jsme, že jako uvidíme to celý, ale my jsme tam přišli a hlavní místnost byla plná. Takže jsme šli do nějaký vedlejší a tam jenom přišli potom na třeba 3 minuty nebo tak. Řekli tam něco jako rychlého. Takže jsme jako viděli jsme naživo, to bylo hustý a pak ten hlavní proslov, každá měla třeba 45 minutový, měli v té hlavní místnosti, ale i tak nám to tam promítali, takže to bylo hustý. A teďko je teda neděle, je 3:45 a my jedeme zakupovat halloweenský kostým, takže let's go!
Takže jsme ve Walmartu a vymysleli jsme kostým být grilovací táta, takže máme tady jakoby zástěnu a donut a jdeme platit a doděláme to věcmi, který máme doma. A ještě si budu taky jíst na večer. Chcete říct ahoj? Do you want to say hi? We have this donut Oh yes. and this thing. Yes. I don't know the name, but perfect costume. Perfect. Like, follow. Yes. Follow Anna Fat is like that.